buraco. FM od stěny ke stěně 5 metrů. Ze středu. A na pravou ruku. E střední krok. C pracovní klus, C A vlnovka o třech obloucích. A pracovní cval a kruh jedenkrát kolem. A pracovní klus. A XC, kruhy změnit. CXC, pracovní cval, kruh jedenkrát kolem. C přímo. HK, cvalové skoky prodloužit. K, pracovní cval. A pracovní klub. BXB kruh. A ze středu. Nehybnost, pozdrav.